Ano, 76, veselý Damin. Zdár, vole. Ahoj, kamaráde. Ahoj, kluci šikovní. Tohle je auto, který na prvním testování přijelo k nám do Kromsa, ty vole, a hned to hodil Harry přes boudu, vole. Několikrát hodil trojtýho spíknutýho Lindberga, takže samozřejmě to dopadlo tak, že další rok nemohl jezdit, ale kluci jsou nachystaní ve 100% jistotě, vole, a odmávnou to, že jo. Zítra už se naučili výborně.